20. července 1944. Jen několik hodin po pokusu německých vojenských důstojníků o spáchání atentátu na Adolfa Hitlera ve Vlčím Doupěti, jeho východopruském sídle v Rastenburgu, se vůdce dostavuje na dohodnuté schůzky, včetně té s italským fašistickým vůdcem Benitem Mussolinim. Spiknutí bylo vyvrcholením snah několika skupin německého odboje, které doufaly, že Hitlerova násilná smrt bude signálem k protinacistickému povstání a svržení vlády nacistického Německa. V následujících dnech Adolf Hitler vyhlašuje masivní hon na spiklence a jejich popravy budou pokračovat až do posledních dnů války. Hlavním konspirátorem spiknutí z 20. července, který by se v případě úspěchu stal vrchním velitelem německých ozbrojených sil, je nacistický polní maršál Erwin von Witzleben. Erwin von Witzleben, syn kapitána pruské armády, se narodil 4. prosince 1881 ve Vratislavi, která byla tehdy součástí německého císařství. Erwin se stejně jako jeho otec Georg stal vojákem. Absolvoval program pruského sboru kadetů a v roce 1910 byl povýšen na nadporučíka. O 3 roky dříve, v roce 1907, se Witzleben oženil s Else Kleberg a z jejich manželství vzešli syn a dcera. Na začátku první světové války, která začala 28. července 1914, sloužil Witzleben jako brigádní pobočník u 19. záložní pěší brigády a v říjnu 1914 byl povýšen na hauptmana a velitele roty u záložního pěšího pluku číslo 6. Později se u téhož pluku stal velitelem praporu. Jeho jednotka bojovala mimo jiné u Verdenu a ve Flandrech. Witzleben byl těžce raněn a obdržel železný kříž první i druhé třídy. V roce 1918 byl poslán na výcvik generálního štábu a konce války se dočkal jako první důstojník generálního štábu 121. pěší divize. 11. listopadu 1918 skončila první světová válka, když němečtí vůdci podepsali příměří v lese u Compiègne ve Francii. Nasazení nových zbraní, jako byly kulomety a bojový plyn, vedlo k obrovským ztrátám a válka si vyžádala životy 10 milionů vojáků. Ztráty na majetku a v průmyslu byly katastrofální. V důsledku toho vítězné mocnosti uložily poraženým řadu opatření. Mezi ně patřila Versajská smlouva z roku 1919, podle níž bylo Německo odpovědné za rozpoutání války a neslo odpovědnost za obrovské materiální škody. Smlouva Německu uložila tvrdé sankce, včetně ztráty 13% předválečných území, vysokých finančních odškodnění a demilitarizace Poríní. V Nové Výmarské republice, což byl název pro německou vládu v letech 1918 až 1933, byl Erwin von Witzleben vybrán jako jeden z pouhých 4000 důstojníků do Reichswehru německé armády, jejíž velikost byla Versajskou smlouvou omezena na 100 000 mužů. Witzleben byl do Reichswehru přijat jako velitel roty a v roce 1923 se stal součástí štábu 4. divize v Drážďanech už jako major. V roce 1928 se stal u pěšího pluku číslo 6 velitelem praporu a tuto pozici si udržel i v následujícím roce jako podplukovník. Po povýšení na plukovníka v roce 1931 převzal funkci velitele pruského pěšího pluku číslo 8 ve Frankfurtu nad Odrou. Před nástupem Adolfa Hitlera a jeho nacistické strany k moci v roce 1933 považovalo zpočátku většinou konzervativní vedení německé armády Hitlera za radikála a politického nováčka. V minulosti nepodpořilo jeho pokus o státní převrat v roce 1923, takzvaný pivní puč. Než aby se k němu přidali, tak na Hitlera a další vzbouřence raději stříleli. Nicméně SA, útočné oddíly pod vedením Ernsta Röhma, představovaly pro armádu hrozbu. Jakmile se nacisté dostali k moci, chtěl Röhm, aby SA nahradila profesionální armádu jako lidová armáda.
V roce 1934 proto vojenští představitelé souhlasili podpořit Hitlera v jeho snaze oslabit moc SA a odstranit velkou část jejího vedení výměnou za garanci jejich postavení jako jediné národní vojenské organizace. Když 30. června 1934 příslušníci SS zavraždili Röhma a mnoho vrcholných představitelů SA, armáda nezasáhla. Nacisté zavraždili během této čistky i další dávné nepřátele, s nimiž měl režim nevyřízené účty. Mezi nimi byl například generál Kurt von Schleicher, Hitlerův předchůdce ve funkci kancléře, který kritizoval jeho kabinet. Ve svém projevu před Říšským sněmem, německým parlamentem, 13. července, ve kterém ospravedlňoval své kroky, Hitler obvinil Schleichera ze spiknutí s Röhmem s cílem svrhnout vládu a tvrdil, že Schleicher i Röhm jsou zrádci pracující v žoldu Francie. Tato čistka se stala známou jako noc dlouhých nožů. Witzleben však projevil nesouhlas s nacistickým režimem, když požadoval vyšetření smrti Schleichera a Ferdinanda von Bredowa. Von Bredow byl náměstkem ministra obrany v krátce působícím kabinetu Kurta von Schleichera a stejně jako on byl během čistky zavražděn. Hitler požadoval odchod Witzlebena do předčasného důchodu. Byl to důsledek Witzlebenovy kritiky nejen noci dlouhých nožů, ale také pronásledování Wernera von Fritsche v rámci Blombergovy a Fritschovy aféry. Během této aféry se Hitler zbavil dvou vysoce postavených vojenských úředníků, Wernera von Blomberga a Wernera von Fritsche, kteří byli považováni za příliš váhavé při válečných přípravách, které si Hitler žádal. Witzlebenův odchod do důchodu však netrval dlouho, protože Hitler ho brzy potřeboval při přípravách na druhou světovou válku. V roce 1938 byl Witzleben, tehdy generál pěchoty, členem Osterova spiknutí. Do skupiny spiklenců patřili generál plukovník Ludwig Beck, generálové Erich Heppner a Karl Heinrich von Stulpnagel, admirál a šéf Abwehru Wilhelm Canaris a podplukovník Abwehru Hans Oster. Abwehr byl v letech 1920 až 1945 zpravodajskou službou německých ozbrojených sil. Tito muži plánovali svrhnout Hitlera vojenským převratem a odvrátit další evropskou válku, což se během sudetské krize v roce 1938 zdálo velmi reálné. Mnichovská dohoda však spiklence šokovala a demoralizovala. Hitlerův úspěch v Mnichovské dohodě znamenal, že byl odstraněn základ pro plánovaný státní převrat. V listopadu 1938 byl Witzleben jmenován vrchním velitelem skupiny armád 2 ve Frankfurtu nad Odrou. Byl také zapojen do konspiračních plánů generálplukovníka Kurta von Hammerstein-Eckwarda z roku 1939. Ten se opakovaně pokoušel vylákat Hitlera k návštěvě opevněné základny pod jeho velením při Siegfriedově linii, což byla německá obranná linie vybudovaná ve 30. letech 20. století. Generálplukovníku Ludwigu Beckovi, náčelníkovi generálního štábu armády ve výslužbě a hlavnímu konspirátorovi, se svěřil, že při vůdcově návštěvě základny dojde k fatální nehodě. Hitler však Hammersteinovo pozvání nikdy nepřijal. Dne 26. srpna 1939 převzal Erwin von Witzleben velení první armády. Jejím hlavním úkolem bylo zaujímat obranné pozice a zajistit západní obranu Německa proti silám spojenců podél Mažinotovy linie během útoku na Polsko, který začal o 6 dní později, 1. září 1939. Mažinotova linie byla linie betonových opevnění, překážek a zbraní, kterou Francie vybudovala ve 30. letech 20. století na ochranu svých hranic s Německem. Když Německo 10. května 1940 zaútočilo na Francii, byla první armáda součástí skupiny armád C. 14. června prolomila Mažinotovu linii a během 3 dnů donutila několik francouzských divizí ke kapitulaci. Za to byl Witzleben vyznamenán rytířským křížem Železného kříže. Ve velké vlně povyšování, která následovala po pádu Francie v červnu 1940, byl Witzleben v červenci téhož roku povýšen na polního maršála.
V roce 1941 byl dokonce jmenován vrchním velitelem na západě, kde vystřídal generála polního maršála Gerda von Rundstedta, ale již o rok později ze zdravotních důvodů tuto funkci opustil. Některé zdroje však tvrdí, že v této době byl opět nuceně penzionován kvůli kritice režimu za invazi do Sovětského svazu 22. června 1941 v rámci operace Barbarossa. V roce 1944 považovali spiklenci kolem plukovníka Klause von Stauffenberga Witzlebena za klíčového muže ve svých plánech na svržení vlády nacistického Německa. Von Witzleben měl po Hitlerově smrti převzít vrchní velení celého Wehrmachtu jako nejvýše postavený německý voják. Od počátku roku 1942 sdílel Stauffenberg s mnoha vojenskými důstojníky dvě základní přesvědčení, že Německo je vedeno do záhuby a že je nutné Hitlera odstavit od moci. Po bitvě u Stalingradu, která skončila 2. února 1943 kapitulací a téměř totální ztrátou 6. armády, považované za nejlepší polní armádu Wehrmachtu, dospěl Stauffenberg navzdory svým náboženským skrupulím k závěru, že zavraždění vůdce je menší morální zlo než další setrvání Hitlera u moci. 20. července 1944 Stauffenberg umístil jednu ze dvou bomb do kufříku pod stolem v Hitlerově zasedací místnosti ve Vlčím doupěti. Druhou bombu však nestihl včas odjistit a poté, co Stauffenberg místnost opustil, se kufřík shodou okolností přesunul pod těžkou oporu nohy stolu. Bomba vybuchla, ale Hitlera nezabila. To však konspirátoři ihned nezjistili. Spojenec v Hitlerově hlavním stanu přerušil veškerou komunikaci a Stauffenberg se vrátil do Berlína, aby koordinoval realizaci plánu s krycím názvem Operace Valkýra. Zpočátku se zdálo, že plán proběhne hladce, protože záložní armáda začala konat, ale zpoždění, zmatky a špatná komunikace připravili převrat o jeho účinnost. Nakonec byla skutečnost o Hitlerově přežití odvysílána a spiknutí se rychle rozplynulo. V důsledku neúspěšného puče musel každý příslušník Wehrmachtu, německých ozbrojených sil, jmenovitě složit přísahu věrnosti Hitlerovi a 24. července 1944 bylo salutování ve všech ozbrojených silách nahrazeno pozdravem Hitlerovi, při němž se vztyčila ruka a pozdravilo se Heil Hitler. Major Otto Ernst Remer, který měl hlavní podíl na překažení spiknutí, byl povýšen na plukovníka a válku ukončil jako generálmajor. V následujících dnech Hitler nařídil rozsáhlý hon na spiklence, který trval několik měsíců. Erwin von Witzleben byl zatčen 21. července 1944, den po neúspěšném atentátu. Byl potupně vyloučen z Wehrmachtu čestným soudem pravidelné armády, konkláve důstojníků zřízené po atentátu za účelem odstranění důstojníků Wehrmachtu, kteří se podíleli na spiknutí. Tento krok byl nutný proto, aby již nepodléhali německému vojenskému právu a mohli být postaveni před pověstný lidový soud. V srpnu 1944 byli někteří ze zatčených pachatelů neúspěšného atentátu, včetně Erwina von Witzlebena, postaveni před nacistický lidový soud, kterému předsedal Roland Freisler, fanatický nacistický soudce. Hitler nařídil, aby ti, kteří budou shledáni vinnými, byli věšeni jako dobytek. Jednání byla natočena proto, aby byla německému publiku puštěna v kinech ve zpravodajských týdenících. Zachycovala, jak Freisler řídí svůj soud. Často střídavě vyslýchal obžalované analytickým způsobem a pak se náhle pustil do zuřivé verbální tirády. Dokonce zašel tak daleko, že na obviněného křičel nadávky z lavice. Přechod od chladného klinického výslechu k záchvatům zuřivého vzteku byl promyšlen tak, aby psychicky odzbrojil, trýznil a ponižoval ty, kdo jsou souzeni, a zároveň odrazoval od jakéhokoliv pokusu z jejich strany obhajovat nebo ospravedlňovat své činy. Witzleben byl v první skupině obviněných spiklenců, kteří byli postaveni před lidový soud ve dnech 7. a 8. srpna 1944.
Na začátku procesu von Witzleben hajloval, což Freisler zakázal, protože obžalovaný byl v jeho očích nečestný a tento pozdrav směli podle jeho názoru používat pouze ctihodní občané. V jednom okamžiku, když si polní maršál Erwin von Witzleben přidržoval kalhoty, protože je dostal záměrně staré, příliš velké a bez opasku, na něj Freisler zakřičel: "Ty špinavý starče, proč si pořád hraješ s kalhotami?" 8. srpna 1944 byl von Witzleben odsouzen k smrti. Svou důstojnost však nestratil. Závěrečná slova, která adresoval Freislerovi, prý zněla: "Můžete nás vydat Katovi. Za 3 měsíce vás rozhořčení a trýznění lidé poženou k odpovědnosti a zaživa vás potáhnou bahnem ulic." Von Witzleben, tehdy 62-letý, byl popraven ve stejný den, kdy byl vyhlášen rozsudek. Nebyl zastřelen popravčí četou, jak bylo u vojáků zvykem. Na přímý Hitlerův rozkaz byl oběšen ve věznici Plecenze v Berlíně pomocí háku na maso a tenkého konopného provazu, kterému lidé, kteří nebyli z vězeňského prostředí, říkali klavírní drát. V některých případech tento barbarský způsob popravy způsobil, že boj se smrtí trval 20 minut. Přestože byla Witzlebenova poprava natočena, záběry se časem ztratily. Po válce Albert Speer, Hitlerův hlavní architekt a ministr zbrojního a válečného průmyslu v nacistickém Německu, tvrdil, že jeho Führer viděl ve svém sídle film několikrát. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.